Pan Kalbert pro nás pracoval. Pojedu tam a dohlédnu na to. Podezřelá úmrtí agentů tajné služby. Nebyla to loupež. Tam šlo o něco jiného. Proto ji zabili. Dave, je tam souvislost. Jak jsi říkal, uklízí každého, kdo se vrtá v Bruselu. Takže vás jednoho po druhém zabiju a bude mě mrzet jen to, že to nemůžu udělat po druhé. Equalizer 2. V úterý večer na Nova Cinema.